A už jsme zase zpátky v Hoslovicích u Mlýna, tentokrát s panem doktorem Miroslavem Špeciánem, ředitelem Muzea středního Pootaví Strakonice. Vy jste byl určitě u toho, když se to uvádělo do původního stavu. To jistě byla svého času i zřícenina. Víte, řekněte mi něco o tom Mlýně, představte nám ho. No, máte pravdu, byl jsem tady od samých začátků v roce 2004, když začala jednání o opravě. Já jsem tady si ten mlýn procházel a neuvědomoval jsem si, jak cennou věc jsme získali a jak cenné věci jsme přišli. 1352, to je ta první zmínka, kdy tady skutečně mlýn stál, kdy tady mlýn mlel. Víme, že nepřetržitě mlel až do počátku 80. let 20. století. Ta rekonstrukce byla určitě náročná, ale možná, že byste mohl uvést několik příkladů, abychom inspirovali majitele roubenek a starých chalup, kteří také rekonstruují, a aby se nedopouštili stejných chyb. Ono těch detailů bylo skutečně hodně. Především je třeba si položit otázku, do jakého stavu chceme ten objekt uvést. To znamená, jestli chceme nechat některé úpravy, některé části ponechat, které i se nám třeba trochu nelíbí. Ale konkrétně k našemu mlýnu je tady hodně takových detailů. Například jsme měli veliký problém s touto návodní zdí, která vždycky působila takové starosti mlynářům. Tato skutečně byla vychýlená o 30 cm, to znamená i kolo bylo nefunkční, zadrhávalo, zbořit, nezbořit. Nakonec jsme zajistili jenom tu zeď, no a ona nám tady, si myslím, ještě dlouho bude sloužit. A čím jste to zajišťovali? Vzadu se museli udělat táhla a i dokonce takový betonový vyzdění kousek, ale je to zajištěné, takže to drží. Museli jsme trochu si pomoci i moderními materiály. A co třeba tady ta střecha? To je dožková střecha. Střecha? Ta se podobá přesně té ze 17. století? No já si myslím, že se podobá, že takhle ty dožky byly až na jeden drobný detail, a to jsme si neuvědomili, protože nejsme hospodáři. Když šel hospodář do chlívku, tak určitě nechtěl, aby mu kapalo za krk. No a my jsme mohli ještě o půl metr přetáhnout tady ten přesah střechy a pak by hospodářovi nekapalo za krk, když by šel krmit do chlívku dobytek. Pane řediteli, jsou tady nějaké takové nápady, zlepšováky, vychytávky, které jsou dávno zapomenuty a které by stálo za to připomenout? Našlo by se jich určitě několik a mě samotného překvapily. Několik drobností. Nedělat schody, mít dva kameny, dostanete se k mlýnskému kolu snadno. Je možné se podívat, jak si pomáhali dřevěným zvedákem, a skutečně všechno je jenom dřevo, dřevěným zvedákem, když potřebovali přizdvihnout hřídel. Zajímavá je třeba i stodola tady za mlýnem. To roubení, které tam je, tak to drží čtyři kameny. Takže když uvolníte dva trámky mezi těmi kameny, rozeberete téměř celou stodolu. A prý si tady zvláštním způsobem také nakládali na záda pytle s moukou. Jak to dělali? Nebyl to zcela zvláštní způsob, ale je to takový jednoduchý zdvih, takže když byl minář sám, zatočil kolečkem, zdvihl si pytel do výše zad, naložil a mohl přenášet do mlýna. Zcela jednoduché, žádný problém.